Čau a vítám dalšího videa. Dneska se podíváme na tento malinký produkt od Avermedia. Je to Capture Card Live Gamer Portable 2. Jak jistě víte, nějakou dobu už jsem měl, nebo víte, nevím, jestli to víte, ale mám to v popisu videa napsaný, strašně dlouho už třeba fakt 4 roky, možná díl, možná mí. jsem používal tuhle tu Capture Card, což je Avermedia Live Gamer Portable 1. Je to úplně ta první verze, je to nějaká Street Fighter Ultra edice, která je teda z roku 2014, takže 4 roky už mám tuhle tu capture card, která mi slouží do dneška a je prostě skvělá, fakt jí docela často používám, prakticky jsem ji používal na webku, na všechno, prostě kde jsem třeba, když jsem jel k Lukášovi do Prahy, tak jsme skrz tohle natáčeli herní videa z Xboxu a takyhle různé věci, takže tahle velmi, velmi jsem spokojený s firmou Avermedia, a dneska se mi dostala, nebo už, už ji tady mám týden, se mi dostala do rukou tahle ta capčakár, což je Avermedia Live Gamer Portable 2. Je to vlastně nástupce téhle první a v Remedy je tyhle první nahrávací krabičky, takže dneska mám tady na zapůjčení a na vyzkoušení tuhle tu Capture Card, kterou už testuju, mohli jste si to všimnout v posledním videu, což, bylo, což byl Fortnite na obilech, mohli jste vidět, že jsem měl webku v 60 fps a to je díky tyhle krásné malé krabičce, která vypadá jako Tumblrone čokoláda, nebo jak se jí říká, nevím té čokoládě, jak se říká, ale uvidíte sami, vypadá velmi podobně. Takže když se podíváme do balení, nachází se tady samotná Capture card, která, jak říkám, vypadá jak ta čokoláda. Prostě je to takovýhle divný design, ale je to capture card, takže je úplně jedno, jak vypadá. Takže v balení se nachází capture card, dále se tam nachází papírek s manuálem, HDMI kabel, 3,5 jackový kabel na zvuk a potom USB kabel, který mám připojený teď v PC. Takže jestli se v těle těch capture card trošku orientujete, tak můžete vědět, že vlastně tahle má skoro stejné schopnosti jako ta první, jenom je ve všem lepší. Takže Stejné možnosti i nějaký vících je tady. Můžeme nahrávat game chat z konzole a samotný zvuk z mikrofonu, takže když hrajete na konzoli a voláte tam s kámošem a skrz konzoli, můžete nahrát jak svůj mikrofon, tak chat z té konzole, takže vám tam uslyší i ty kámoše. Dále tady máme změnu hlasitosti, což mi hrozně chyběla na té první Avermídy, takže tady je už hlasitost, že si můžu upravit. A dále se tady nachází mody nahrávání, takže první mod je do PC, když tu když capture card máš připojenou do počítače, vybereš první mod, nahráváš video přímo do počítače. Druhý mod je nahrávání. Druhý mod je nahrávání na micro SD kartu, takže si tuhle můžeš vzít kamkoliv, USBčkem to pouze budeš napájet a můžeš natáčet, nepotřebuješ k tomu počítač. Takže rovnou můžeš nahrávat na mikro SD kartu. Poslední mod je čtení z karty, takže vlastně tohle zařízení můžeš využít jako čtečku karet. Když tam máš micro SD kartu, vybereš poslední možnost, můžeš si číst, co je na kartě. Takže když jsi něco nahrál, připojíš si tohle k počítači, vybereš si poslední mod, čago vidíš všechno, co je na kartě. Z druhé strany samozřejmě se nachází HDMI vstup a výstup. Dále se nachází USB 2 port. Jsme v roce 2017 nebo 18. Tahle myslím, že tahle capture je karty ještě z roku 2017. Dokonce 2016, ale vím, že to mají i ty poslední modely. USB 2 v roce 2016 a plus. Proč? Proč tam není USB 3? Aspoň. Aspoň USB 3 nejlíp by bylo USB-C, ale proč je tam USB 2, netuším. Takže kvůli USB 2 budete mít opožděný obraz na PC, proto musíte využít HDMI výstup. Jinak budete mít opožděný obraz v počítači. Takže nemůžete tohle použít jako to, že si vlastně koupíš tuhle krabičku, do ní si připojíš ps a můžeš hrát PlayStation na počítači. Takhle to nevyužiješ, protože díky USB 2 je tady latence, je tady opoždění, Několika milisekundový, takže kdyby si hrál jakýkoliv FPS, -ko, měl bys opožděný obraz a nic by si neviděl. Takže USB 2 je za mě mínus. Dále tady máme slot na mikro SD karty, a tady je takhle pěkný tlačítko, když uh, si v PC free modu, když nahráváš na SD kartu, tak zmačneš tlačítko a můžeš nahrávat. Když se dostaneme k nějakým specifikacím téhleté kartičky, Tahle karta podporuje 1080p v 60 fps, což je skvělý, protože tahle ta první podporovala 1080p pouze v 30 fps, ale 720 podporovala v 60. Program, přes který můžeš nahrávat díky tyhle krabičce, je klasicky OBS, Xplit a další tyhle streamovací programy a taky jejich program Red Central 4. Teď už myslím, že čtvrtý, že trojka byla, ale teď už je, myslím, čtvrtá verze toho programu, který nepoužívejte. Jestli si pořídíte tuhle kartu, jejich nahrávací program nepoužívíte, je strašný. Je strašně napsaný, bere brutálně CPUčka, bere strašně hardwareový prostě věci, fakt jako, jak nemáš i7 nebo něco takhle ekvivalentního, tak se ti bude sekat prostě záznam. Takže používej spíš OBS. -ko. A ten program je špatně napsaný, takže velmi často krešuje, K tomu se dostaneme. Prostě, jestli budete chtít tuhle kartu používat, nepoužívejte oficiální software k tomu a natáčejte radši skrz OBS. -ko. Je to mnohem lepší. Mnohem lepší. A tohle je ještě starší verze, ještě se prodává nová, což je Live Gamer Portable 2 Plus, který má dokonce 4K pástru. Což, což neznamená to, že budete moci nahrávat 4K video, ale znamená to, že já vám to pěkně ukážu, že sem si připojíš do IN do vstupu si připojíš PlayStation 4 Pro nebo Xbox One X, který bude ve 4K a do výstupu zavedeš, zavedeš výstup prostě do 4K televize. Takže ty budeš moc hrát v rozlišení 4K, ale když budeš s tímhle natáčet, záznam se bude ukládat do 1080p v 60 snímcích. Takže jediná výhoda toho 4K pástru je to, že můžeš hrát ve 4K. Není to omezený na to, že kdybych sem připojil 4K konzoli, tak na televizi se mi to ukáže v 1080p, protože to maximálně zvládne 1080p. Uh, Live, Gamer Portable, Life Gamer Portable 2 Plus vzládne 4K, takže může hrát ve 4K, což je skvělý. Nezačil jsem mi nějaký testy, tenhle ten první test je skrz tuhle capture card přes Avermedia Live Gamer Portable 1 v 1080p 30 fps, můžete vidět, že to není úplně plynulý, není to prostě takový krásný, jako to bude, když přepnu tady do té druhý verze, nový Capture Card. Můžete vidět, že to je krásně čistěnký, 60 FPS na webku je krásná věc. Já tyhle ty Capture Card nepoužívám na hry, používám je pouze na můj foták, protože, jak jistě víte, mám připojený foták jako mojí kameru k počítači, takže mám prostě mnohem kvalitnější webku, než jakoukoliv webku bych si koupil, takže prostě používám normálně moji zrcadlovku, nebo bez zrcadlovku, mirrorless kameru. Ji používám a můžete vidět, že prostě ty FPS vypadají mnohem líp na té kartě, na téhle nové, než na tej staré. Jinak ta stará má samozřejmě taky USB 2, má taky funkci nahrávání na SD kartu a na PC a má čtečku SD karet, velkých SD karet, což mi docela chybí tady na tej. Tady bych ocenil SD karty, protože mikro SD karty nepoužívám a prakticky mám jednu, která má asi 8 GB a mám jenom SD karty, který mám velký. Takže to bych ocenil, kdyby tady byla SD karta, bylo by to mnohem jednodušší. Takže takhle jsem asi řekl všechno, co jsem chtěl k tej capture card. Já jsem s ní velmi spokojený, jestli chcete nějakou capture card, kterou můžete používat i na cestování. Není to samozřejmě nejmenší capture card, nedáte jí do kapsy, tuhle jedničku v pohodě narvete do kapsy a můžete jít. Tahle dvojka už by bylo lepší, kdyby si ji měla radši v batohu nebo někde. Ale jestli hodně cestujete a třeba sebou taháte nevím, nějakou konzoli Switch a jdete třeba ke kamarádovi, chcete něco natočit, tak tahle kepčka je optimální, protože ji můžete sebou tahat a můžete natáčet v 1080p, 60 fps, což je úplně skvělý. Takže já jsem s touhle spokojený, jediný mínus je, jak říkám, není tady velká SD karta, není tam USB 3.0 a jejich program Red Central, Red Central, Red Central, Red Central, nevím jak se to čte, je hrozně blbě napsaný, blbě optimalizovaný, strašně často krešuje, takže tohle jsou jediný mínusy na téhle capture card, jinak jsem s tím docela spokojený. A jestli si ji chcete pořídit, počítejte s tím, že potřebujete minimálně 4 GB RAM, i5, i7 je doporučené, jak říkám, a Windows 10, Windows 7. Myslím, že to nepodporuje Mac, Nejsem si tím jistý, ale podle mě tahle Capture Card nepodporuje Mac. Tahle první Mac podporovala. Takže já se vám takhle loučím pro recenzi na tento Avermedia produkt. Brzy se uvidíme u další recenze na Avermedia produkt, protože mi přišly dvě velké věci. Jednu tady už vidíte u televize. Je to takový reprák velký a potom subwoofer k němu, takže na to se taky podíváme, protože vypadají dost dobře. Za tenhle, za tuhle recenzi jsem nedostal zaplaceno, jenom jsem dostal na tenhle produkt, protože Capture Card v 1080p 60fps, která je do USBčka, jsem jsem chtěl, abych mohl používat foťák v 60 snímcích za sekundu. Takže za tohle jsem rád. Doufám, že to budu mít půjčený ještě nějakou dobu, protože když tak si to potom sám pořídím, protože jsem s tím fakt spokojený a Vypadá to prostě skvěle. Takže já se s váma takhle loučím. Dole budete mít odkaz přesně na oficiální stránku téhle karti, kartičky nahrávací. Můžete se podívat, přečíst si všechny informace, co potřebujete, jestli jsem vám všechno neřek. A my se uvidíme u dalšího unboxingu, který bude velmi brzo. A zítra vychází Sea of Thieves, takže možná zítra čekejte gameplay na Sea of Thieves. Možná. Uvidíme, jestli to stihnu. Nevím, jestli to stihnu, protože jdu pak pryč. Dneska je neděle, já už tohle mluvím jako, že je pondělí a plánu úterý, takže já jsem úplně zmatený. Já se s malou doufám, že se vám tohle video líbilo, nezapomeňte dát like, vůbec dílo do video, uvidíme se u dalšího videa. Čau.